Strana 37, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Úloha A. Narýsujte úsečky AB a, a CD tak, aby platilo. Délka úsečky AB rovná se 7 cm, délka úsečky CD rovná se 5 cm. Úsečky graficky sečtěte. Takže si vezmeme tušku a nejdříve uděláme náčrtek od ruky, abychom si uvědomili, co se po nás chce. Takže délka úsečky AB. AB má být 7 cm. Tak to je první, co narýsujeme. Potom máme rysovat úsečku CD. 5 cm, ta má být kratší, takže já jenom i kratší načrtnu, aby to aspoň trošku odpovídalo. No a to není všechno úsečky graficky sečtěte. Takže na nějakou přímou čáru s počátečním bodem x, takže přímou čáru, když pojmenujeme, tak je to přímka, budeme přenášet nejdříve tu úsečku, délku úsečky AB. Tak a tady ten průsečí vznikne bod y a za ní délku úsečky CD přeneseme. A tady bude bod Z, čili úsečka XZ bude grafickým součtem úseček A, B a C, D. Tak, konstrukce. Rozumíme asi tomu, co se po nás chce, no a teďka přesně. Tak, přímá čára, počáteční bod A a rysuji. 7 cm. 7 cm, tak dá se říct. Druhý krajní bod B, a teďka druhá úsečka CD. Tak, kolmo C, a tam měří 5 cm. Tak, 5 cm, kolmo. Tady by to mělo být. Tak, no a nyní grafický součet úseček AB a, a CD. No a když si to tak spočítám, 7 plus 5 rovná se 12, takže já si eh, musím připravit trochu delší přímou čáru, abych najednou nezjistil, že musím prodlužovat. Takže krajní bod a to je bod X... Tak a nyní si vezmu kružítko a budeme přenášet. Tak zapíchneme přesně do bodu A. Do kružítka vezmeme velikost, délku. Tak. Přeneseme délku úsečky AB přesně. Tak a teďka narýsujeme kousek, část kružnice. Tak, aby vznikl průsečík a průsečík nazveme jako bod Y. Tak a nyní. Stejným způsobem přeneseme délku úsečky CD. Takže C D. Tak, to by mohlo odpovídat. Nehneme s kružítkem. Zapíchneme do bodu y, krátká část kružnice, vznikl průsečí, který nazveme z. Tak, čili zápis délka úsečky x, z je grafickým součtem délky úsečky AB, Plus délka úsečky CD. No, a v tom úvodním videu bylo, že si to můžeme zkontrolovat měřením, jak jsme byli přesní. Tak teď to bude sranda. 7 cm? No? 5 cm? 7 plus 5 rovná se 12 cm. Dobrý. Tak já vám jenom přeju, abyste byli stejně úspěšní, jako jsem byl já.